Dneska jdeme předat vládě a Andrejovi Babišovi tenhle dopis. My jsme přišli sem na vládu dnes předat premiérovi Andrejovi Babišovi dopis, ve kterém ho upozorňujeme na problém, o kterém asi vůbec neví. Je jim nedostupnost pomoci pro lidi s postižením, kteří potřebují víc než 6 hodin denně. Jednu větu, co bys chtěla po vládě? Chtěla bych, aby každý, kdo potřebuje péči, měl přístupnou v takový míře, jako potřebuje. Aktuálně se připravuje novela, ve které tato problematika vůbec není řešená. A my si myslíme, že bez toho nejde žít v domácím prostředí, bez toho nejde podpořit lidi, aby neodcházeli do pobytových zařízení sociálních služeb.